Já vám přeji krásné, dobré ráno. Pro mě z nového místa, já jsem na jihu Anglie, v národním parku, který se jmenuje New Forest. Jak říkám, jsem tady úplně poprvé a neskutečně se na to těším. Přijel jsem sem na víkend, respektive včera v pátek večer a už hodně pozdě v noci jsem přijel. A teď je sobota ráno a já si to opět neskutečně užívám. Já jsem doufal, že tady bude malinko mlhy, když předpověď jí nehlásila, ale člověk nikdy neví, protože bylo nějakých 23-24 stupňů a přes noc ta teplota jde na nějakých 15, ale bohužel je pořád teďko teplo. Nicméně to neznamená, že se tady nedají dělat fotky. Co já tady chci dělat? Já tady chci procházet tady tím úžasným lesem, on jich tady samozřejmě víc, já jsem si vybral dva a strávit tady prostě nádhernou sobotu a neděli. Já jsem nešel zas až tak daleko teďko ráno a hned jsem si tady všiml úplně úžasného stromu. Úžasné je proto, že je daleko světlejší než to jeho pozadí. Já i tak jsem si ho tady obešel o 360 stupňů, abych se podíval, jestli tady nebyl nějakou lepší kompozici, ale nakonec jsem se samozřejmě vrátil na to místo, odkud jsem ho viděl poprvé a to byl právě ten důvod, ten kontrast, který se mi líbil a který mě tak přitáhnul tady na tuhle scénu. A já jsem si teď tady hrál trošku i s ohnickou vzdáleností. Já jsem zkoušel 35, ale mně se to úplně nelíbilo. Já jsem se tam proto 50. Abych to více malinko zkompresoval. A co já tady taky máme? Ze strany mi vychází sluníčko. Nebo vycházelo někdy před 5-6 minutama a bylo tady dost zajímavé světlo, které mi vlastně nasvěcovalo trošku takový to difuzní světlo ten strom z levé strany. A to si myslím, že té scéně zase něco přidávalo navíc. Jako vždycky, já tady zkouším víc snímků, fotím každý 2 minutky, abych prostě viděl, kde to nejlepší světlo bude, nebo kdy to nejlepší světlo bude a potom vyberu opět ten nejlepší snímek. Protože třeba teďko, když na to koukám, tak tady to světlo úplně nevidím. Já jsem taky dělal, jsem malinko exponoval ten snímek, abych se dal víc vniknout tomu hlavnímu stromu a vlastně to pozadí, aby bylo malinko víc tmavší. To se mi taky líbí na té kompozici. Jsou taky maličkosti, ale podle mě, který dělají fotku fotkou, že to popředí, to kapradí tady, není úplně rovný, ale je pod menším úhlem. A to zase si podle mě myslím, něco přidává navíc té fotce. Tak já už tady nebudu moc dlouho nic vymýšlet. Ukážu vám tu nejlepší fotku, kterou jsem tady dneska ráno udělal. Podle mě, kdyby tady bylo o 2 stupně míň, kdyby tady byla mlha a já bych byl v úplném ráji. I tak je to tady nádherný. Jsem tady chvilku si hrál s jednou scénou, ke který se podle mě za chvilku vrátím, protože si tam trošku hraju se světlem a ono tam ještě pořádně není, ale já jsem si tady všimnul opět dalšího uschlého stromu a vlastně pozadí jsou jehličnany, které jsou opět v krásném kontrastu s tím subjektem, který tady fotografuju. To opět hodně jednoduchá fotka, ale co se mi na ní líbí, člověk okamžitě vidí
o co jsem se tady pokoušel, co tady fotím, a je to tady ten uschlej strom. Prostě ten kontrast tam opět hraje tu dominantní roli. S čím si momentálně teda nejsem jistý, to je formát, protože jedna ku jedný vypadá taky docela zajímavě. Opět nic na té fotce není, je to o jednoduchosti, který, jak já říkám, je krása. A to tady rychle vyfotím, když mi to sluníčko nasvítí, což úplně nechci. A vrátím se tamhle k té kompozici, kde mi sluníčko už začíná pomalinku nasvícovat ze strany ty stromy. Já jsem na tu kompozici nakonec nechal být. Já jsem totiž nedokázal si zodpovědět na úplně základní otázku, a to je vůbec, co tam fotím. Já jsem na levé straně tam měl nádherný dva stromy, které měly zelený listí, a do kontrastu na pravé straně mi tam šlo oranžový listí. A já jsem si vůbec nebyl jistý, co se vůbec snažím zachytit v tu chvíli. Tak já jsem to proto nechal být a přesunul jsem se na tohle úžasné místo. A co já tady mám? Já tady mám tyto vřesoviště v popředí. Ne moc, ale malinko jo. A v dáli tam mám nádherně rozprostřený břízy. Úplně jednoduchá fotka. Vlastně když tomu člověk takhle přijde, tak tam vidí ty břízy, ale musí prostě přemýšlet trošku jinak, jak to zachytit. A když říkám jinak, tak v tomhle případě já jsem tam měl dlouhý sklo. Zkompresoval jsem to až na 200 mm a tentokrát tady fotím formát 16:9. Je to dost o kontrastu opět, protože ty břízy samozřejmě jsou světlý s tím tmavším pozadí, a proto ta fotka si myslím, že funguje. Tam ještě trošku se dostává filtrované světlo z pravé strany, což je docela zajímavý na to popředí, určitě jo. Ono si toho normálně asi nevšimnete ve fotce. Je to jenom přece o tom mít těch fotek víc a vidět ten rozdíl. Tak, mě došla baterka ve foťáku. Dost bylo povídání, protože mi na druhou stranu teď dochází baterka na tady tom foťáku. Tak, jak říkám, 200 mm, clona F11, přes závěrky, tam mám nějakou 1/5 vteřiny momentálně a jednoduchá scéna, je to zase opět o kontrastu. A tady je fotka.
nádherný ráno. Já jsem se vrátil zpátky do obytňáku a budu si doplnit teďko energii a asi se malinko přesunu do jiného lesa podívat se, co nám ještě New Forest dokáže tady nabídnout. Káva dopita a já jsem se vydal dál prozkoumávat tady ten les a já jsem tady objevil něco neskutečného. Nic si nedovoluju odhadovat, jak je tady ten buk starý, ale je prostě nádherný. Já jsem k němu přicházel a už byl vidět hodně velký dálky. Okolo něj nejsou vůbec žádný stromy. Udělal si tady prostor za těch několik desítek, možná set let. A jak na něj tak koukám, tak objevuju další a další zajímavé věci na něm. Teď jsem si zrovna všiml toho, že je lehonce porostlej mechem. A opravdu ta koruna je něco neuvěřitelného, jak je vysoké a vůbec. Prostě tady v tom prostoru opravdu je hodně, hodně dominantní. Já jsem tady okolo něj procházel, koukal jsem na něj zleva, zprava, z boku, ze zhora, ze spoda, z různých úhlů a pořád si nejsem jistý kompozicí. Nakonec jsem ale zvolil formát 4:5 na výšku a snažím se fotit dost toho detailu, protože opravdu ta struktura toho stromu je neuvěřitelná. A já jsem si ho zakomponoval do snímku malinko víc na pravou stranu, protože mi lehce padá doleva a snažil jsem se to vyvážit. Já tady taky dělám je dost různých expozic, protože já tam chci mít hodně, hodně detailů a chci ten detail mít vidět na tom stromu. To znamená, že já jsem to dost přeexponovával. Vlastně na ten strom to bylo asi exponovaný v tu chvíli správně. A potom jsem si pro jistotu vzal i trošku podexponovaný snímky kvůli tomu pozadí. Pak jsem si vzal něco i mezi. Uvidím, opravdu je to těžko odhadovat. Teď tady přímo v lese je lepší si těch snímků, těch expozic udělat víc a potom doma se na to
opět v klidu podívat. Já doufám, že mi dáte za pravdu, že tohle je opravdu nádherný strom. Tak se teďko pojďte podívat, co jsem tady vymyslel. Obědě jsem si dal 10-minutovýho šlofíčka a o 2 hodiny později jsem otvíral oči. Tak já jsem teďko tady u jednoho menšího takového rybníku. Je pořád stejný počasí, malinko se oteplilo, ale jak vidíte, není tady žádný přímý sluníčko. Je to dost pod mrakem, ale je tam detail a je takový to příjemný počasí, kdy nefouká moc vítr. Tričko, šortky a já jsem prostě chtěl být malinko víc kreativní a něco tady vymýšlet, proto jsem si tady dal pár filtrů, mám tam 10-stopej, 4-stopej a dokonce i polarák a pokouším se teď tady fotit odraz právě v tom rybníku se 3 stromama a nebo se 3 dominantníma stromama. Úplně jednoduchá fotka, ale právě se snažím rozmazat ty mraky. A ten 10-stopej ND filtr tam vlastně udělá takovou tu přírodní vignetaci, protože Lee filtr prostě to dnes to dělá. Ale v tomto případě mi to dost pomůže. Tak já už tam mám teďko skoro 10 minut, dívte se. A opravdu tady experimentuju a uvidíme, co z toho nakonec bude. Dal v oběd nějakou večeři a říkal jsem si, že si ten zbytek toho večera užiju, že nikam nebudu spěchat a že se vrátím na místo činu a já jsem tady proto opět tady u toho menšího jezírka, rybníčku, jak to chcete nazvat a tentokrát fotím úplně bez filtru a je to proto, že tady mám nádherný světlo. On sice nebude vidět pořádný takový ten klasický západ slunce, nicméně nade mnou a tam, kam fotím, je to malinko protrhaný a proto já chci fotit tady tím směrem. Pořád nefouká vítr, což jsou úplně bezvadné podmínky fotit tady ten odraz. A to tady mám připravený. Já jsem trošku musel váhat, jak spojmout vyvážení vlastně vodováhy, protože oko a vodováha zabudovaná foťáku mi říkají úplně jiný věci. A já se teda rozhoduju podle svého oka. A je to spíš takový optický klam, protože ten břeh není, on je rovnej, ale v porovnání s těma stromama prostě vypadá, že je jakoby nakloněný, když ho dá do vodováhy. Proto já se radši rozhoduju, nebo rozhodl jsem se použít svoje oči a vyvážit celý ten snímek tak, jak si myslím, že to je správně. Tak já teďko tam mám úžasné světlo, je tam plno detailů v těch mracích a já tady prostě se budu fotit každých 5 minutek a uvidíme, jaká fotka bude. Ta nejlepší nakonec. Úplně jednoduchá kompozice, ale o tom to občas je.
Není potřeba vymýšlet něco složitýho. Si myslím, že se vám nakonec ukázal úplně ten první snímek, protože já jsem si teď projížděl displej foťáků a ten měl úplně nejkrásnější světlo. A tak to občas je, jsem to tak tušil. Já jsem ten první snímek udělal zhruba hodinu před západem slunce. Opravdu, a teď to i vidím, že prostě to světlo odchází a nemá tady cenu vůbec zůstávat. Tak já tady chci ještě zůstat zítra ráno, protože má pršet. Mělo pršet už od brzkýho rána, nakonec to vypadá spíš, že bude pršet až někdy v 11. A zase na ten déšť docela těšil, protože samozřejmě zase to přináší úplně jiný podmínky. A vidíte, úplně jiný podmínky do toho lesa. Všechno je to takový krásný, lesklý a taky to má úplně nějaký ty výrazný barvy, což mám rád. Uvidíme, v kolik začne pršet. Možná něco naprší přes noc, uvidíme. Tak tohle z toho, ale bude asi z toho místa všechno. Já doufám, že jste si ten den užili se mnou, jako jsem si ho užil já. Já jsem nikam nespěchal, prostě všechno bylo na pohodu. A jak vidíte, dokázal jsem fotit i v pravý poledne. Čas člověk musí trošku přemýšlet jinak a ty fotky tady prostě jsou. Tak já vám tímto poděkuji za shlédnutí dnešní epizody. A zase někdy. Ahoj!